Soutěž LPS. Chtěli bychom vám říct, že tohle je soutěž LPS. Takže, když nám napíše někdo do komentáře, to nejhezčí komentář, dvakrát komentář, co nejhezčí komentář, tak pro něj natočíme ještě video. To nás napadlo. No a jestli to bude takový, jako kdyby, můžu vyhrát 3. No, první místo vyhraje ten, kdo bude mít úplně nejroztomilejší a nejkrásnější komentář u nás. Teda, když jsme teďka začali natáčet, no to je jedno. Co nejhezčí komentář u nás. A druhé místo dostane ten, který bude mít takový pohodový, dobrý komentář a laskavý. A poslední místo bude dostávat ten, který si fakt to zaslouží, alespoň trošku. A první místo oceněný dostane ten, že by si napsal do komentáře, že by si napsal, jaké postavy tam budou a jak to chce být ten scénář, jakože ne úplně, že ten co řekne to, ale jakože o čem to bude a jaké postavy tam budou hrát. A my prostě to domyslíme. Nemusí to být nějak těžký, my to domyslíme. Druhé místo může si vybrat jenom postavy. A třetí místo se nechá překvapit. První místo bude mít nejdelší video, druhý místo bude mít kratší video a třetí místo bude takový pohodový video. Akorát video. No, to bude třeba nějaký horor. Nebo ne. Ne, třetí místo bude horor. Vyber si nějaký horor. Co myslíš? To bude horor, a druhé místo bude láska a první místo bude den někoho a kohokoliv z tamté hromady pečváku. Bude takový, to bude spíš jako kdyby možná narozky, co si vybere, anebo to bude nebo to bude prostě jenom třeba den v životě Sally, den v životě Belly a tak dále. Nás to jenom tak napadlo. Tak, můžete ho napsat. Čau!